Zdravíme všechny, kdo se s námi vydávají na dobrodružnou pouť do říše literárního překladu. V dnešním pátém dílu seriálu se budeme bavit o tom, co se stane s překladem knihy poté, co ho odevzdáte. Tím totiž práce zdaleka nekončí. Je dobré se s nakladatelstvím domluvit, v jakém formátu si text přeje. Většinou není potřeba napodobovat grafickou úpravu originálu. Stačí takzvaný hladký text. Někdy mají i interní pravidla pro překladatele. Je dobré si je vyžádat, abyste redaktorovi, grafikovi a i sobě ušetřili práci. V každém seriózním nakladatelství by váš překlad po odevzdání měl projít redakcí a potom jazykovou korekturou a korekturou sazby. A to vždycky ve spolupráci s vámi. Ale co to vlastně přesně znamená? Mně zrovna dneska ráno napsala odpovědná redaktorka z nakladatelství, že dotazy jazykového redaktora předala dál odborné redaktorce, ale ta zatím neměla čas se na to podívat a tak se to když tak vyřeší v korektuře, snad nebude grafik moc nadávat. Tomu rozumíš? Jestli tomu tak úplně nerozumíte, není divu. Matoucí je hlavně to, že v každém nakladatelství se předtisková příprava knih dělá trochu jinak. A také pojmy jako třeba odborný redaktor, korektura nebo editor se používají různě. V každém případě váš text projde rukama minimálně jednoho, většinou ale i několika lidí. A je to opravdu potřeba. I v tom nejlepším a nejpečlivějším překladu se ještě dá lecos vychytat. A když má překladatel štěstí na dobrého redaktora, může se od něj i hodně naučit. Oblíbená redaktorka se jmenuje Agáta Hamary a poznali jsme se při práci pro nakladatelství MOBA. Moje oblíbená redaktorka je to ze dvou důvodů. Jednak jsme se časem zpřátelili, to znamená, není potřeba už některé věci tolik zdůrazňovat a snese se i ostřejší kritika. A za druhé, Agáta je sice z Brna, ale přestože ona je celoživotní Brňák a já jsem lopata ze středních Čech, tak se docela dobře potkáváme, řekněme, v otázce toho, jakou stylovou rovinu je potřeba pro ten překlad zvolit. Mně primárně na spolupráci s redaktorem vyhovují dvě věci. Vyhovuje mi, když redaktor a priori tak nějak empaticky podává podrobné komentáře ke svým zásahům, protože někdy jsou samozřejmě opravy jasné a nepotřebují komentář, ale často se taky jedná o záležitosti, nad kterými člověk musí sáhodlouze dumat, když nejsou náležitě vysvětlené. Doptávat se na všechno není z časových důvodů možné a já jako překladatel jsem nucený tak trochu telepaticky odhadovat. A za druhé mi vyhovuje, když jsme sehraní, to znamená, že redaktor i já jako překladatel víme, co ten druhý potřebuje a tak nějak předvídáme, co od sebe můžeme čekat. Pracovala jsem s celou řadou redaktorů, kdybych měla zmínit nejvýraznější jména, tak to byla třeba Aneška Charvátová, Jiří Kettner, který mi četl několik textů. Teď aktuálně Nela Knapová, bývalá moje studentka, která se ukázala být velice pečlivou redaktorkou. K čemu redaktor je? Pro mě především takový hlídač, přečte po mně znovu můj text, přečte originál, pohlídá, kde mě vypadla věta nebo odstavec, pohlídá moji češtinu, jestli se někde nepletu v interpunkci, jestli správně používám slovní spojení a vůbec výrazy, jestli správně rozumím v detailech originálu. Ten výsledný text má vždycky určitou melodii, kterou si já vytvářím v hlavě, když ho překládám a je dobré, když celý ten náhled, ten text ještě někdo potom pohlídá a skoriguje. Takže po odevzdání váš text putuje k redaktorovi, který by měl ideálně ovládat jazyk, ze kterého překládáte a mít k dispozici originální text. Redaktor pak provede takzvanou kolaci, neboli srovnání překladu s originálem. V některých nakladatelstvích to ale není pravidlem. A může se stát, že váš text čte někdo, kdo výchozí jazyk nezná a opravuje jen styl a gramatiku v češtině. Samozřejmě může také na překladu odvést velký kus práce, ale logicky nemusí zjistit, pokud jste něco z originálu špatně pochopili nebo třeba vynechali. Pokud se, nedej bože, ve výjimečných případech stane, že má redaktor nějaký návrh na změnu, měl by to dělat v takzvaném režimu sledování změn, aby vy jste mohli patřičnou změnu přijmout, odmítnout, okomentovat anebo vymyslet jiné řešení. Redakce prováděná škrtáním a vpisováním ručně na papíře je dnes už spíš výjimečná.
ale i s ní se můžete setkat. Skvělé je, když jsou překladatel s redaktorem v kontaktu a průběžně spolu věci diskutují. Nebývá to ovšem pravidlem. Někdy se vám jen vrátí dokument s úpravami a vy se s nimi musíte nějak vypořádat. Prosím tě, já jsem dostal zpátky ten svůj překlad a je to úplně celý červený, proškrtaný a přepsaný. Bych se na to překládání měl asi úplně vykašlat. Mám to celý špatně. Tohle se zvlášť u prvních překladů stalo mnohým z nás. Člověk si myslí, že dal překladu úplně všechno a přesto se mu z redakce vrátí změť škrtanců a dalších úprav, takže to vypadá, že nezůstal kámen na kameni. Není potřeba se hned hroutit, jen si musíte vyhradit čas a změny jednu po druhé projít a zamyslet se nad tím, jestli textu prospějí a kde třeba děláte opakovaně chyby. Redaktor je první čtenář knihy a je tedy pravděpodobné, že pokud něco drhne jemu, bude to drhnout i ostatním. K připomínkám je potřeba přistupovat pozitivně a konstruktivně. Konec konců máte oba stejný cíl. Co nejlepší výsledek. Někdy nejde vyloženě o opravy, jen o návrhy na vylepšení, které můžete, ale nemusíte přijmout. Pokud máte pocit, že některé návrhy textu neprospějí, zkuste je s redaktorem rovnou zkonzultovat, nebo s některým z vašich kolegů. Redaktor je taky jenom člověk a samozřejmě nemusí mít vždycky pravdu. Neměl by takzvaně opravovat, co není rozbité. A svoje změny by měl umět vysvětlit. Takže pokud jste si jistí, že redaktor nemá pravdu, nebojte se ozvat. Často se také stává, že vás redaktorova připomínka dovede k jinému řešení, přijatelnému pro oba. Velká většina redakčních připomínek ale mívá dobrý důvod. A proto je potřeba se nad nimi pořádně zamyslet, než je případně odmítneme. Překladatel a redaktor se tedy snaží dospět k nějakému konsenzu. A ani jedna strana by se neměla bránit diskuzi, ať už osobně, nebo v komentářích dokumentu. Nejsme přece protivníci, ale partneři. A tak naše rada zní, bavte se svým redaktorem. Klidně i u kafe. Někdy je dokonce možné se s nakladatelstvím domluvit, aby redakci dělal někdo, koho sami doporučíte, protože ovládá výchozí jazyk a vy mu důvěřujete. Jestliže se text týká nějakého odborného tématu, je dobré, když ho pročte i specialista, který ověří, že jste všechno správně pochopili a že jste dohledali přesné termíny. Pokud máte sami pochybnosti, můžete aktivně nakladatelství požádat, aby tuto takzvanou odbornou redakci zajistilo. Naposledy jsem odborné konzultace potřeboval paradoxně u nepříliš povedené detektivky Seance Infernal, kde se autor možná ve snaze trochu nafouknout rozsah a dodat textu zdání autenticity uchýlil k tomu, že do díla v podstatě nakopíroval pár odstavců z odborných studií, takže z víceméně banálního textu najednou trčely prakticky nepřeložitelné pasáže. Sehnal jsem si proto odborné poradce a kromě toho, že jsem pracně konzultoval s autorem, protože v textu neseděly šifry, musel jsem se radit i s historičkou architektury, s chirurgem a se specialistkou na filmovou technologii. Spolupráce s odborníky je při překládání vždycky důležitá a nemusí to být jenom odborný redaktor publikace. Já jsem například nedávno překládala populárně naučnou publikaci o mozku a tam jsem si už na začátku od nakladatelství vymínila, že po mně text musí přečíst nějaký odborník. Práci zadali jedné paní doktorce, neuroložce, která samozřejmě našla třeba pár špatně použitých termínů, které jsem si špatně dohledala, ale upozornila také na místa, kde autor byl tak stručný, až ten text začal být vlastně zavádějící v tom výkladu. Takže jsme společně tahle ta místa museli trošku doplnit, dovysvětlit. Jinak obecně se mě vždycky vyplatila spolupráce s jazykovými specialisty nebo odborníky, jako jsou arabisté, sinologové, jednou dokonce mongolista, kteří mi pomáhali dohledávat různé reálie anebo mě pomohli s správnou českou transkripcí názvů a dalších jmen a tak dále. Ani tam není dobré spoléhat se na Wikipedii a na vyhledávače obecně a je dobré se poradit přímo s někým, kdo v té dané jazykové oblasti se vyzná. No a jakmile projdete všechny redaktorovy změny a na všem se domluvíte, může jít text do sazby. Pokud se úprav provádělo hodně, bývá užitečné si text projít ještě jednou jako celek.
a zjistit, jestli po změnách nevznikly nějaké nesmysly. Sazba znamená, že se text v sázecím programu nalije do podoby, kterou bude mít na stránkách knihy. V této fázi se do přípravy knihy může zapojit i technický redaktor, tedy člověk, který má na starosti technickou stránku přípravy pro tiskařské a knihařské zpracování publikace. A následuje další krok – korektura. Aby se to nepletlo, korekturou někde označují celý proces redakčních úprav, ale běžnější je označovat korekturou jen úpravy po sazbě. Měli byste dostat PDF se svým překladem a ještě jednou ho přečíst v programu Adobe Acrobat Reader nebo nějakém obdobné. Opravy se zde provádějí pomocí nástrojů přidat k nahrazení lístek s poznámkou, vyškrtnout nebo komentář. Často se v sazbě objevují chyby, zejména v dělení slov na konci řádku. Nutné je také zkontrolovat odstavce, názvy kapitol a podobně. Určitě při čtení narazíte i na chybičky, které tam zůstaly ještě po redakci. V korektuře sazby by se ale už neměly provádět velké změny, které by příliš ovlivnily rozvržení textu na stránkách. Opravuje se jen to, co je nezbytné, protože zanášení změn v této fázi je poměrně pracné. Úplně nejistější je si vysázený text vytisknout a přečíst si ho na papíře. Na monitoru vám totiž spousta chyb může utéct. Pokud se korektura dělá na papíře, je mimochodem dobré znát korektorské značky, které se dají snadno vygooglovat. Ale jejich uplatnění je v současné době čím dál menší. Korekturu překladu by měl kromě vás provádět i korektor pověřený nakladatelstvím. Může jít buď o redaktora, který s vámi už na textu pracoval, nebo o někoho úplně jiného. Poté se vaše a jeho změny snesou do jednoho dokumentu a sazeč podle něj text opraví, přičemž zanesení změn je potřeba opět zkontrolovat. Nakonec musíme přidat jedno varování. Většina nakladatelství pochopitelně pracuje naprosto profesionálně. Stále však existují taková, která třeba provedou v textu změny a pak vám je zapomenou nebo nestihnou dát ke schválení. Nebo vám budou tvrdit, že u nich není běžné, aby překladatel změny kontroloval. To je ale omyl. Spolupráce na předtiskových přípravách je samozřejmou součástí práce překladatele. Nemělo by vám být jedno, co se s textem stane. Podepsaní pod překladem budete přece vy. A tak se snažte si s nakladatelstvím všechno předem vyjasnit a být průběžně v kontaktu. Aby redaktoři věděli, že máte o účast na celém procesu aktivně zájem a že vám mají vyhradit dostatečný čas na zanesení redakčních změn i na korekturu sazby. Ideální je, když máte text v ruce jako poslední a můžete si zkontrolovat, že je všechno dotažené podle vašich představ. Rádi bychom vám v této souvislosti doporučili ještě jedno video z Jeronýmových dnů 2020, které najdete na YouTube. V čase 1.49 tam začíná přednáška naší kolegyně Kateřiny Klabanové s názvem Když překlad skřípe. Dozvíte se z ní hodně užitečného o častých překladatelských chybách i o celém redakčním procesu. Kateřina tam mluví i o tom, že každý redaktor pracuje trochu jinak. Někdo dělá úprav víc, jiný míň, což určitě v praxi sami brzy zjistíte. Možná je dobré redaktora požádat, aby vám poslal prvních 10 stránek, abyste si spolupráci vyladili. Rozhodně je dobré nezapomínat, že s každou zpětnou vazbou se posouváme dál. A na závěr, tu máme opět jednu kvízovou otázku. Kolikrát by se vám měl text z nakladatelství vrátit ke kontrole? Za A vůbec, jsem přece placený za překlad a ne za nějaké kontroly. Za B jednou kvůli zanesení redakce. A nebo za C nejméně dvakrát, abych zapracoval redakční připomínky a provedl korekturu. I když tu bych měl vlastně taky ještě zkontrolovat, takže nejméně třikrát. Správná odpověď zní za C. Měli byste zapracovat redakční úpravy a provést korekturu sazby. A my se na vás budeme těšit u dalšího dílu, kde se společně podíváme na výbušné téma honorářů. Na viděnou.